Jmenuji se Jaroslava Mervíková Bajerová. Jsem bývalá reprezentantka českového volejbalu od juniorské kategorie po ženské kategorie. Největší můj volejbalový zážitek je, když tým táhne za jeden pro vás a všechno nám vychází a vyhráváme a ta radost, to semknutí toho týmu a takové to naladění na jednou notu, že se tam člověk cítí dobře jakoby jeden, tak to je pro mě takový hodně vnitřní zážitek. Já bych popřála volejbalu do dalších 100 let. Hodně lidí a dětí, kteří budou sportovat a budou sportovat, protože to mají rádi a budou chtít hrát volejbal a budou mít z toho radost.